Já jsem je dal všechny. One op 4 remaining. Jeden. Byli něco, 30 vteřin. Fuck. Já jsem to ale věděl tady. Spíčený. Kdo chybí? Kolik má killů? Echo. Tam bude někdo zakempený. Nebo ne, teďka bys do toho prostě. 15 seconds. 10 seconds left. Tam bude někde v týči. 5 seconds. Nebude ani tady někde. No, All friendlies what the have been fuck? eliminated.